trefí. Možná je to Airbus, možná je to vzdušný autobus, možná je to Airbus, možná je to vzdušný autobus. Řídí ho řidič v růžové vestě, ve velké pohodě pokračuje v cestě. Růžový vzdušný autobus, v růžové vestě ho řídit zkus. Kostel zůstal stát, stát je základ všeho, rodina je základ státu, když máš mámu a i tátu, když máš mámu a i tátu, to je základ státu. Radují, už jim školu budují, děti se radují, už jim školu budují, yeah, yeah, budeme mít kam chodit, yeah, yeah. Co já bych si počal od svých 6 let, kdybych neměl kam chodit. Už nám staví budovu, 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 budhovu, budovu, budhovu, budovu, budhovu, budovu, auto budha. Řídí naši školu, spusťte autobudhu, děti jsou tu spolu, věnují se mlýnskému kolu. Kolo, kolo mlýnský, za 4 mlýnský, kolo se nám polámalo. Kolo se u sebe podělalo, udělalo pás, udělalo pás.